bude můj zájem od dětských let, tramvaje po Jaromírově ulici, jak tam byl ten hotel Union, jestli si pamatujete, tak tam tu jezdila Štyrka. Tenkrát tam to bylo nedlážděné, ty koleje, ty se houpaly prostě, že ta tramvaj, když potom jela, tak to jela, jako by jela loď na moři, to se houpalo ze všech stran. Nelákalo vás tady za mlada stát se místo spisovatele tramvajákem? Ne, to tenkrát ještě ne. Tenkrát jsem ani spisovatelem nemínil být, ani tramvajákem. To přišlo samo. Jednou jsem našel jednoho chlapce z oddílu, který se stal elektrikářem. To jsem potkal na ulici, zrovna zavážel tramvaj do remízy. Tak mi dal tu tramvaj, abych ji řídil. Tramvaj byla prázdná a já jsem ji řídil až tam do strašnický remízy. To byl pěkný pocit, no. Tak to jsou naši rodiče, vlastně moji rodiče, teď už jenom. To bylo krátce před její svatbou. Kde to jsou? Nějaké pumpy? Tam je pumpa, taková nějaká veřejná pumpa. Oni se měli asi hodně rádi, že? No. A přitom otec zemřel v roku 1912, tak je spolu moc dlouho nebyli. Ale jste nebyl jediné dítě. Já měl ještě bráchu, ten zemřel na nemírné kouření. Takhle jsem vypadal, když jsem byl mladý. To jsem měl před svatbou. A pak jsme se rozešli nakonec. Takže ze svatby nic nebylo? Nebylo, ne. A místo toho jsem udělal 25 knížek a 316 příběhů rychlých šípů. To mě vozí nějaká sociálka, no. Někdy je to dobrý, někdy to není dobrý, no. Nejhorší je takový to ořívání, když je to v tom kastrůlku a když jste vy u toho, já to tady nemůžu tak vyndávat zrovna všechno. Tohle je nesnáz pro mě. Nemůžu najít vidličku tady, nikde ji tu nevidím. Vy tohle dobou tak děláte? Otvírám počtu a začínám psát korespondenci. No a teď mám dělat ten čtvrtý díl těch scénadel a nemám zatím možnost, protože mě oči neslouží. Teď vidíte, mám u sebe lupu a koukám na obsah. A mám mít něco tady. No, nepřečtu. Co jsem slyšel, tak asi před dvěma lety vás tady vlastně přepadli. Tady mě přepadli dva učňové ze Zednické, ze stavební průmyslovky. Práskli se mnou o podlahu, tloukli mě hlavou o dlažbu před síně a řvali, dej sem prachy, nebo ti dáme do huby. A já jsem volal o pomoc, dole u patro níž byl můj bývalý člen oddílu, který se právě vrátil z noční služby, tak přiběh s mačetou a toho jednoho lumpa zadržel. A ten druhý sjel po hromosvodu, to je takový tenký drát, ten hromosvod, potom sjel do přízemku a tam tudy utek, no, ale byl pak taky zjištěný a byl s ním soud.
A myslíte, že tohleto všechno, co tady povídáme, že bude na tom zvuku, jo? Kdybych vás to tak nemotal, to mi dělá ten krevní tlak. Já se tam nějak dostanu a... Je tu asi 50 mých kroků, bo tam tady ta zítka. Kolmo na potok je ta zítka, jestli ji tam vidíte náhodou. Teďko vám tady ukážu ten flek, kde jsem vždycky prostě lágroval. Tady jsem si usedl, tady jsem měl ruksak písemnosti, píšťalu, tady jsem pískal na chlapce signály, nástupy různý a tak. No a tady to bylo sídlo nejrůznější her prostě všude. Hoši od Bobří řeky, asi 18. generace. A dnes je kolikátá generace? Dneska už je asi 23. No 24. A já se vždycky dívám na tu fotografii, mám tam na tom stole a když vidím, který kluci už jsou ženatý, který už mají děti, nebo kdo umřel eventuálně i z nich třeba. A přitom ten život, takový ten ruch, víte, a teď ten zápal těch kluků k těm hrám, ten vztah takový, to jako by šlo o život vždycky přitom, při té hře. A ten kámen bych rád našel teda. Já tamhle za vámi vidím nějaký kámen. V roští. Myslíte, že je to on? To nebude on. No mohl by to být on, ale... Mohl by to být on, jo. To jsme kopali kůly do země na postavení podsad. No a jeden kůl nešel porazit, zarazit do země, tak jsme řekli, ha, tady je naplavení na kamenu, to tam bude nějaký kamínek, no. Tak jsme kopali a vykopali jsme asi metrákovej balvan a na tom kameni jsem psával vždycky obyčejně kroniku. No, takže to byl jakýsi mírně památný kámen, Krk se jmenoval ten chlapec, který ho měl u stanu. Tak jsme tomu říkali Krkův kámen. Ale ptáček už zpívá pěkně, jenomže nepoznám, co to je. Znak jara. Dravec. Nějaký dravec to je. Asi. A proč ho přivezli sem, ten kámen? To bylo na Slovensku tady původně. No, to bylo na Slovensku a to je taková prostě jako recesní příhoda. Prostě oni řekli, že ten kámen patří k nám a že to musí přijít sem, no. Jako jedou tři vagony, nebo ne? Jeden, dva, tři vagony byly, nebo dva? Dva byly, já si myslím. No, prosím. Ano, asi půl hodiny mi nevolejte. Až za půl hodiny a pak můžete volat zvolna a pomalu, protože rychlou řeč já nevnímám. Musíte to trochu pomalej smluvit. Tak za půl hodiny asi, ano. Naschledanou. Nějakej melhuba, to jsem vůbec nerozuměl. Přicházím na krásný, smutný místo. Tady byla ta klubovna naše. Je tady zámek, takže do toho zámku nemůžeme už a v tom to bylo. Teď jste měli tu ceduli,
kterou máte teď vy u sebe, tak to byla zde. Tu jsem v oddíle jednou jsem viděl nějakou továrnu na foukací harmoniky někde na severu Čech. A objednali jsme tam 35 stejně laděných harmonik, protože jsou různý stupnice. A kluci se na to naučili hrát a když spustilo všech těch 35 chlapců, když spustilo hrát jednu písničku, tak to byla úplná filharmonie. Vystěhovat. Protože to koupil někdo a bude tady stavět hotel. Tím pádem jsme prostě vyřízený a nemáme klubovnu. Chodí za vámi kluci dnešní generace. A kluci chodí, ale ty dnešní generace už nechodí. S těma už tak nemám kontakt. Čím to je, myslíte? No, protože tam nechodí, no, oni nechodí ke mně, jo, tak to už tím pádem moje veličina tam upadla. Tady zabili člověka jednou v tomhletom bytě, v tom domě starýho pána nějakýho, nějaký hlupičil tady přepadli a ukradli mu 50 korun. To jsme tady ještě nebyli, to nám lidi vyprávěli jenom. Vy máte takovou nevyčerpatelnou studnici takových těch morbidních historií. Takový případ, jo. No. Do posledního dechu se mi zdají sny a teď se mi zdají takový hrůzný sny. Hrůzný sny. To se má rakev jenom. Skutečně hororový sny. S tisíci lidmi jsem prostě hovořil a jednal s nimi a ty výjevy se mi vyjevují v hlavě pořád. A to jsem měl říct a to jsem neřekl takhle, no a kde dneska ty lidi jsou a většina mých kamarádů ze škol, ty jsou všichni mrtví, příbuzenstvo je všechno mrtví, no. A já tady skýsávám jako trosečník na pustém ostrově.